Výroba probíhá v nově rekonstruovaném pavilonu, vyčleněném výhradně pro výrobu přípravků s obsahem vysoce účinných látek. Součástí výrobních prostor je vedle laboratoří vývoje a kontroly jakosti i nezbytné technické zázemí. Výrobní prostory jsou po obvodu uzavřeny technickým prostorem, který je vůči venkovnímu prostředí trvale udržován v podtlaku. Tím je zabezpečeno, že potenciální únik účinné látky z výrobních prostor neohrozí životní prostředí. Stejným způsobem je ošetřena i strojovna vzduchotechniky. Vzduch, jak z výrobních prostor, tak z bezpečnostního boxu v laboratoři a z technologické vzduchotechniky, je zabezpečen vysoce účinnými filtry na výstupu z objektu. Technologie je navržena tak, aby veškerá manipulace s účinnou látkou probíhala v uzavřeném prostředí, ať v boxech s izolátorovými prvky pro manipulaci bez přítomnosti obsluhy ve vlastním prostoru s účinnou látkou, tak v kontejnerech a ostatních nádobách a propojovacích prvcích použitých v jednotlivých technologických operacích. Na výrobních zařízeních jsou osazeny aktivní části klapek, na kontejnerech, soudcích a propojovacích prvcích jsou pasivní části klapek. Při spojení a rozpojení těchto částí se aktivní a pasivní část chovají jako jedna klapka. To zabezpečí, že vnější povrch klapek nepřichází do přímého kontaktu s účinnou látkou. Samotná výrobní část technologie je udržována v podtlaku buď pomocí samostatných zabudovaných vzduchotechnických jednotek nebo pomocí odsávacích jednotek s předřazenými vodními pračkami. Při oživování technologie byly vedle standardních zkoušek zařazeny i zkoušky prokazující bezpečnost navržené výrobní technologie vůči obsluze a následně i celého technického řešení pavilonu vůči životnímu prostředí. Například odlučování etanolu v odlučovací koloně na výstupu z fluidního granulátoru. Bylo připraveno placebo předpokládaných přípravků se stopovací látkou s obdobnými fyzikálními vlastnostmi jako u dané účinné látky. V rámci komplexních zkoušek byla ověřena technologie i veškeré navržené zabezpečení a dále mytí a čištění technologie. Pro celý pavilon byla zpracována analýza rizik, na jejímž základě byly vytipovány kritické operace a činnosti, které byly následně ověřeny v rámci testů s placebem. Veškerá manipulace s účinnou látkou probíhá v izolátoru, který byl ergonomicky uspůsoben pro naše předpokládané použití. Izolátor umožňuje veškerou manipulaci s účinnou látkou se 100% zabezpečením proti úniku účinné látky do prostoru obsluhy. Vstupní vzduchotechnická část je osazena vysoce účinnými filtry. Výstupní vzduchotechnická část zabezpečuje záchyt prašných částic ve vodním absorbéru, který má na výstupu vysoce účinný filtr, stejně jako za ním zařazený vysavač. Uspořádání izolátoru zabezpečuje možnost otevření obalu, manipulace s otevřenou surovinou,
navážení, případně vzorkování a následnou dekontaminaci vnějšího povrchu. Zařazený vysavač umožňuje odsátí jak prašných částic, tak vody použité pro dekontaminaci izolátoru. Pro navažování a další operace s navážkami je stejně jako v ostatní výrobě firmy Zentiva použit systém Mettler Toledo, pomocí kterého je zabezpečeno nejen dokumentované vzorkování surovin pro zkoušky totožnosti a vstupní kontrolu, ale i navažování a kontrolu kompletnosti realizovaných navážek. Výrobní zařízení bylo navrženo na 2 technologie používané v prvovýrobě pevných lékových forem: metodu přímého míchání a metodu fluidní granulace. V rámci přímého míchání dochází k rozmíchání účinné látky v menším množství pomocných látek, takzvané trituraci. Takto vzniklá směs je prosítována do homogenizačního kontejneru, a po přidání ostatních pomocných látek je směs zhomogenizována na homogenizátoru. Po přidání kluzných látek a promíchání je kontejner ustaven na tabletovací stroj, kde jsou následně vyrobeny tablety. Tato technologie umožňuje nástřik účinné látky rozpuštěné v etanolu do směsi pomocných látek udržovaných ve vznosu. Stejně jako u technologie přímého míchání jsou použity prvky pasivních a aktivních klapek pro propojování technologie. Po fluidní granulaci je vyrobený granulát prosítován do homogenizačního kontejneru. Další výrobní kroky jsou pro obě technologie stejné. Výroba jader, případné potažení a následná adjustace. Výroba tablet probíhá na tabletovacím stroji specificky konstruovaném tak, aby byla oddělena od prostoru s obsluhou. Veškerá manipulace se vzorky a s tabletami probíhá stejně jako v předchozích krocích u navažování, triturace a homogenizace v uzavřených částech. Po výrobě tablet je celý prostor tabletovacího stroje, včetně odprašovačky, detektoru kovů a propojovacích částí, zaplaven vodou a umyt. Stejně jako u izolátoru jsou veškeré prachové částice zachycovány ve vodních pračkách vzduchu s následnou filtrací. Potahování probíhá na potahovacím stroji, který je také vybaven technickým zabezpečením pro manipulaci s tabletami bez přímého kontaktu s obsluhou. Vstup jader do stroje a výsyp je řešen obdobně jako v předchozích krocích. Prostor adjustace je rozdělen na 2 části. Blistrovací část má stejné uspořádání násypu tablet a zabezpečení obsluhy jako předchozí technologie. Vstup tablet má aktivní část klapky, do které se umísťuje kontejner s pasivní částí. Pracovní část je udržována v podtlaku vůči okolí. Výstup vzduchu je řešen stejně jako u tabletování.
Ve druhé části je umístěn předepsaný počet blistrů do skládačky, přidána příbalová informace a následně zkontrolována úplnost. Mytí veškerého vybavení je řešeno pomocí 2 mycích stanic. Jedna je určena výhradně pro mytí tabletovacího stroje, druhá pro mytí ostatní technologie, jako je fluidní granulace, potahování, soudky a kontejnery. Požadavky na zabezpečení technologie se odrážejí i v zabezpečení pracovníků v pavilonu. U technologií s izolátorovými prvky je navržen specifický oblek, kombinéza, kukla a návleky na boty, respirátor, nitrilové rukavice, případně prachotěsné brýle. Pro prašné operace mimo zabezpečené prostory je navrženo ještě doplňkové vybavení turboventilační jednotkou s chemickou kuklou pro zabezpečení obličejové části a dýchacích cest.